zdržu, vole. Ježiš, ty jsi mě tím klackem píchnul do řití, vole. A zas? Tak za mnou nelez, ne, furt jak odsaz do piče. A ty ne, vole. Vy se rádi pícháte do řití? Klackama, ale ano. Já bych se přidal. Můžeš použít druhý konec. Jako, že byste byli dva na jednom klacku, vole. Prihnus, vole, jak si to představil, piče. No tak pičo, jako ne, vole. Lidská stonožka, vole. Jo, no. Nevěrá, vole, s takovou, piče. Spíš lidský kočko, pes. Dva na jednom klacku, dobré.